Tak tohle je Julia Reisingerová, dcera slavné maminky a členka All-Star mistrovství Evropy kadetek z loňského roku, od které samozřejmě se nebude čekat málo na letošním mistrovství světa v Klatovech a v Plzni, kde její tým čekají velké věci. Takže Julie, co pro tebe znamená, když se řekne mistrovství světa, je to i pro tebe zatím životní číslo jedna? Tak mistrovství světa je pro mě asi to největší, co jsem asi kdy zažila, nebo ne, asi určitě. Mistrovství světa to už je velká soutěž nebo velká věc. Je to akce, na kterou se každý nedostane a já doufám, že tam uspějem aspoň trochu. Co znamená trochu uspět? No, já doufám, že teda se vyrovnáme aspoň nějak tím týmům. Nikdo nezažil hrát proti Americe nebo Kanada. To jsou týmy, které jsou hodně na vysoké úrovni, ale žádná z nás to nezná, takže si i věříme, protože jsme sebevědomější tým, že máme šanci je porazit a budeme se snažit prostě jim dát a ukázat, co Češky umí. Loni jste uspěli v Bulharsku hlavně díky obrovské bojovnosti buldočí, zarputilosti, obraceli jste zápasy a vyhrávali je díky velkému fyzickému nasazení. Budete na tohle i spoléhat, na tohle spoléhat i letos, a co by teda bylo úspěchem, krom toho, že teda klíčový bude ten čtvrtý zápas, který asi bude rozhodovat úplně o všem? Tak myslím si, že určitě budeme spolíhat na to, že bojujeme, nebo že máme i hráčky, kteří se dokážou porvat, i kdyby měli si rozbít pusu prostě o palubovku. Je nám to jedno, takže myslím, že jsme nejbojovnější tým, který asi v tomhle tam je. A úspěch podle mě je pro nás už to, že jsme se vůbec na mistrovství světa dostali, protože to nikdo nečekal, ale snad se dostaneme i vejš. Věřím tomu, že se ze skupiny dostaneme jako z dobrého místa, takže snad zvládneme i ten zápas po skupině. Dobře, kolik z tvých blízkých kamarádů a dalších známých očekáváš v klatovské hokejové hale? Tak protože je to v Klatovech, tak si myslím, že tam bude docela dost lidí, hlavně mých příbuzných, protože jsem ze Strakonic, to není zrovna dálka. A už teď mi píše hodně lidí, že by se chtělo přijet podívat, nejenom kamarádi, příbuzní, prostě i lidi, který mám mimo Českou republiku, tak kamarádi prostě s cizími mi píšou, že by chtěli přijet. A třeba jako hráčky z týmu, tak naháníte po Facebookích teda návštěvnost hodně? No, tak udělali jsme události na Facebooku samozřejmě. Snažíme se nahnat co nejvíc lidí. Když už je to doma, tak ať si to pořádně užijí. A nemůžu se nezeptat, od té doby, co se ví, že teda budete hrát na mistrovství světa, tak třeba ve škole nebo i jinde, tak jako jste za větší hvězdy teďka? Tak nepřijdu si jako za větší hvězdu, ani, myslím si, že ani ty lidi ve škole neví, že možná na to mistrovství světa jedem. Pár sportovců možná jo, ale jinak si myslím, že asi to nikdo moc neví. Nebo se spíš nezajímá. Hrát se bude skupina A vaše v hokejové hale v Klatově, která bude přizpůsobena pro basketbal. Málo která z vás, možná žádná, nemá s tím zkušenosti hrát v hokejové hale. Jaké to bude, jaké si představuje, že to prostředí bude a jestli to bude pro vás třeba trochu nezvyk? Já jsem ráda, že hrám v hokejové hale, protože když už tam teda jako někdo přijede, tak aspoň si bude mít kam sednout, bude dost místa. Ale zase ten pocit, že třeba by nikdo nedorazil vůbec, tak to by bylo taky docela blbý, když jsme měli prázdnou halu. A myslím, že natrénovat se dá všude, ale bude to pro všechny velká a nová zkušenost s tím, že budeme hrát v takhle velké hale, tak asi nikdo ještě nehrál, si myslím. Ani ta Evropa nebyla ve velkých halách. Díky svým fyzickým parametrům tak si dosáhla velkých věcí i osobních úspěchů loni na kadetkách na Evropě. Doufáš nebo věříš, že jako
podobnou hrou se budeš moct prosadit i proti daleko jiným soupeřkám z jiných částí světa a z jiných zemí. Tak věřím v to, že se budu, nebo že zvládnu se prosadit, že zvládnu se silově vyrovnat s hráčkám z Ameriky, z Kanady i výškou, protože když jsem koukala na vysoké holky z Ameriky, tak jsem se docela divila, ale myslím si, že... Jakože byly ještě vyšší? Ještě vyšší. No, ještě vyšší byly a budu doufat, že se prosadím i proti těmhle holkám a budu se snažit dosáhnout stejných výsledků jako minulý rok. A třeba po té zkušenosti loňské, na čem jsi v téhle sezóně nejvíc pracovala? Tak nejvíc asi byla to zlepšit sílu, posilnit se prostě, to je to nejdůležitější asi pod ten koš. Získat nový finty pod koš, cokoliv, co ten soupeř nebude čekat v tomhle tom věku, ale ta síla je prostě pod tím košem nejdůležitější. No a pojďme k nedávno skončené ligové sezóně. Ty hraješ vlastně za tři týmy BA Sparta, to znamená opět spoustu zápasů za víkend. Jak teda se ti vedlo osobně? Tak mladší dorost, to jsme nakonec skončili jako mistři. Všechny nás to asi překvapilo a byli jsme hrozně nadšení z toho. Fajn. Ford byl nejlepší asi, který jsem zažila zatím, že už jich bylo dost, ale tohle bylo fakt nejúžasnější, protože mistr jsem byla poprvý. Získala jsem tam All-Star, takže to si myslím, že taky je pro mě jako úspěch, ale potom ve starším dorostu tam už jsme byli třetí, ale pro mě stejně super, protože máme výborný tým na Spartě. A hrála jsem za USK, přestoupila jsem a jsem ráda, že jsem přestoupila. Máme skvělý tým, hodně lidí se mě to jestli lituju, takže asi ne, protože mistr se není jenom jednou. Takže... No a ženy? A ženy, tak to byla pro mě úplně nová zkušenost, já jsem ani nečekala, že bych za ženy mohla hrát. Když mi trenér řekl, že mám jít hrát za ženy, tak jsem moc jako nevěděla, že vůbec bych mohla nastoupit nebo něco. Nakonec jsem nastupovala i do základu, no, tak jsem se divila, byla jsem trošku zmatená, tam už ta síla je taky úplně o něčem jiném. Ale zvládli jsme to, no. Tam jsme hráli baráž, takže dožebilo, aby jsme postoupili, co se nám nepovedlo.